a proto to tak, jeden to udělá dobře, ale ten třetí věc už je u toho tamté, na to už. Jo, ale to se dá všechno pochopit, jako tady. Ano. Že kolik tam máme nových kluků, no, už jak říkám. A to už jsem tam nechci dávat ani. Já mám tu aplikaci. S tím časem. Já to mám, když tak se... Jo, ty potřebuješ na střídání, že? Tak by to jedno, ale když si to rád, tak by to
si, dobře. Špatný balón, ale. Tak, ano, šlo, ty výborně šlo. Tak, jedna, jedna. Tak, pojď a pošlo. Výborně, ty. Dobrý. Dobrý.
Na zem! Já už to neřeším. Protože já už je na vám tu zajímavé. Je to, pojď! Hojdo! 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 A když ne, to nám to peníze, ale... Máme obránce! Srdíme, na cenu je. Zastav se mu do prdele už! A pořád chceš běžet! Se
prankasa, ale ty tuším, že to bude prankasa, on má šel do té hlavy, on zavřel oči a pak. A ty porci, no právě, bum, to bude dost zíře, rozvěl, hotovo. Hmm. Neci jedni. Marťo, pojď, Marťo, Kubo, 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 pravá strana, škopí. To nejde, pokud to fakt nejde, tak to prostě. Asi je snaží stavit se, co to je, ale... Ale za to, že tam už má ty věci na sobě, tak jako když je to má co nejde doma. Tady, odpoč, tady! Rychle, Švědo! Viktor, Viktor si jde pro balon. Tak. Ano, ano, tak, klidně, tak a znovu. Švědo, rychlejš! Domi, pojď.
Prosím tě do hlavy toho golmana našeho. Včera už tam byl okurek ještě. A chybal si to na druhou stranu, jo, sám. Tak jo. Tam
tebe. Dobrá. Pěkná štolfi, ale. Výborný, Pavle Štolfi.
vždycky. Štomčo, pojď na chvilku. Já jsem byl blbý, ještě pan jsem byl nejlepší. Nenosím ty boty, říkám. Já je nenosím. Zapoj se k tým. Ale buď za něho, začne. Žičku, to je nahoru, jsem byl můj. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Čego? Já jsem ti ještě po třetí a ty...